Neděli to osadit. Jako mohli jsme ho ještě toho draka. Já nechci upřídat, nechci. Nezná. Musíme mačkat podle tebe, jsou svázaná se sopajeku. Tak vybereme si nejhezčí a necháme je převíc. Jediný, co se hýbe, myslím, že nejsme. Nejsi vědomí. Takže to já nemůžu. Malý tam necháme a máme mrtváka a... Nechme. Tak já mám i vás žít, tak si tak Nepočkej. Víči, to čeká. Nic dávný. Má někdo schopnost. Čí debilnina. No můj fakt ne, ale všech dohromady. Je pravda, že můžeme si zapsat Já tak dobře ze začátku. To vypadalo úplně nadějně. No jo, ale kde mě čekat, že tam budou všichni. To by mě nenapadlo. Pravda, že bylo odpoledne. Já mám tady se kterou Já mám taky, Ale Konane, vzali nám všechny tašvice, všechno. Všechno. Ty pásky a tak. Všechno máte takhle naházený před sebou. Máte to u sebe, ale nestýkejte se to, nemusíte. já se musím mít to měla práce. ruka. Já bych jinak neměl tohle. Já bych jinak neměla ocet. Máš to teda ještě démoní krev mám v palce, ale takže já nevím. Jo. A teď si nás to běží, kamány a Jo, dobře, teď kamery. dostaneme tedy takhle, víš co, ne, takhle kusem a najednou. Kdyby nás popravili, tak by to udělali hned. Ne, jak chceme něco jiného, tak by nám zbyl jeden jediný lovac. Jak to? Nestrlené. Nestrelené. Takže to by bylo definitivně tak. Ještě by se musela najít jedno. Ale ne, to jsou blbý joky v tuhle chvíli. Ale to je paní Svoboda, máme čas cvičit. Depresivní představa. No tak jako... Tam má vybírat chvíli. Přestaňte nás trápit. A už Máme svázaný i nohy. Třeba bych se dostal ke zbraním a rozřezat si ty. Tak to bych nechal přežít toho, který teď vyšel. Tam toho vysokýho, Kormise, mrtváčka. Potom hrdiného válečního kaktu. Hadar! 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 Co? Hadar! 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 Co říkáš? Hadar! Já ti nerozumím. Hadar! Dar! Korde! Hada! Korde! To jsem rád, že jsem vás chytil zrovna já. A kdo seš? Můj pán konečně uvidí, že odvádím stejně dobrou práci jako on. A já dokážu, že jsem stejně dobrý a stejně hodný, jako je on. Jsem hoden pro to, co děláme. Kdo jsi? Sedí do toho. Já bych věděl, kdo mě chytil. A co to jméno můžu třeba poslat? Po mém jménu, takovému smrtelníkovi jako si ty, nic neví.
Vítej, anděle! Podívej se na moji práci. Jsem stejně dobrý jako ty. Chytil jsem je všechny. Děkuji ti, Bohe. Jste odpoutaní! Pojďte se mnou, jestli chcete žít! Vidíte, jak anděl odhazuje jednoho démona za druhým! Pohybuje se rychleji, než všechno, co jste kdy viděli! Probíjí se společně s vámi! Probíjí se! A prorazil do konce hradby! Společně s váma utíká do lesa! Utíkáte mnohé minuty! Až nakonec neutíkáte! Poslouchejte. Nemám mnoho času. Musím vám říct jenom pár věcí. Vy, lovci, jste součástí něčeho většího. Za chvíli si vzpomenete. Musíte se vydat tam, kde je křižovatka světů. Musíte se vydat tam, kde vládne Kirin jménem Sol. Je vám to jasné? Sol! Věřte mi, jsem na vaší straně. Tohle musíme pryč. Pryč. Zpátky do arky. Ale Korane, když byste to chtěli vzít zpátky do arky, můžete si to oběhnout, nebo chcete to vzít takhle to? Můžete, jak chcete. Ano, bude i oběd. Tak já bych to věděl, že si možná... Jako fakt, proč nám pomáhá? Tohle byl anděl. Jo. Jak se jmenoval ten Kirin? Sol. Jako náš druh. Sol, asi to má znamená.